dobré ráno, sluníčko. Naposledy před letními prázdninami si popřáli dobré ráno i prvňáčci na Rožnovské základní škole pod Skalkou. Mají za sebou první školní rok, během kterého sbírali nové zkušenosti. Učíme se splývavé čtení, což je metoda čtení, která nám pomáhá zvládnout ty úskalí prvních kroků. Máme matematiku Hejného, kdy počítáme zážitkovou matematiku v prostředích, které jsou děti přirozené, a matematiku zvládáme s velkou radostí. V 9 hodin se pak začalo rozdávat vysvědčení. Většina malých školáků přinesla jako poděkování paní učitelce kytičku. Krásné vysvědčení, že to zvládne. A pro každého byla ještě připravená sladká odměna. Známky mám samé jedničky. Co tě ve škole baví nejvíc? Písanka a výtvarka a čeština. Mám z toho velkou radost a nejvíc mě baví matematika. A jaké byly známky? Dobré. Mám samé jedničky. Ty našla na vysvědčení většina z 24 žáků této třídy. Na každého prvňáčka na Podskalce čeká přátelské, bezpečné prostředí a paní třídní učitelka, která pro děti připravuje tradiční i netradiční hodiny, soutěže, výlety. Pro prvňáčky je připravený program s deváťáky, takže se o ně celý rok školně starají. Včera je vyprovodili do světa. Školáci si už užívají prázdnin. Poprvé se znovu setkají v pondělí 4. září. Rozloučení s čerstvými absolventy uspořádala v zasedací místnosti Frenštátské radnice základní škola na ulici Záhoní. Kromě deváťáků přišli i někteří rodiče a učitelé. Loučíme se s dvěma lepšími devátými třídami. Je tady 9. a 9. B, zhruba do 40 žáků, a tyto třídy si docela povedly. Oni jsou zvláštní tím, že strašně zlobili. Já jsem v obou třídách učil řadu let a oni se stali dospělými zhruba před 14 dny. Tak doufám, že to dneska bude znát. Vzpomínalo se na společná léta ve školní lavici i na výlety a další akce. Prožili jsme spolu spoustu akcí a já jsem moc rád, že ta poslední horolezecký kurz byla akcí, na kterou už jsem jel s vyzrálými mladými lidmi. Na co budete nejvíc vzpomínat? Asi na spolužáky a hlavně asi na tu 7. a 8. třídu, kde fakt byla asi největší sranda. Odcházím kousíček tady na gymnázium ve Frenštátě a doufám, že se mi tam teda bude dařit, protože jsem slyšela, že to je celkem těžká škola. Moc vám děkujeme za ty 2 roky, bude to úplně moc krásné. Děkuji. Ježíš, to je nádherná, děkuji moc. A deváťáci promítli i fotografie a prezentace svých tříd. Je to zajímavý pocit, jednak jsem rád, že jsem těch 9 let zvládl tak, jak jsem je zvládl, ale také je mi trošku smutno, a že vlastně budu na jiné škole a že se svou třídou se neuvidím tak často, jak dosud. Dále budu studovat na střední škole na BMA gymnáziu ve Friedlandu na Ostravici a doufám, že tam budu mít stejně dobrou třídu i stejně dobré učitele jako na této základní škole. Děkuji vám za ty 2 roky, co jsme se spolu strávili. A i když to bylo těžké, ale bude to dobré. Mají před sebou kariéru, kterou si namalovali. Všichni jsou přijati tam, kam chtěli jít, a já věřím, že ty školy dokončí a že jednou v životě budou šťastní a spokojení s tím, co si vybrali. Před absolventy školy jsou teď prázdniny. Do nových lavic s novými spolužáky zasednou v pondělí 4. září. Se žantem mávnou a budem zasvěcení, moriturite salutant. Tři dny a utkání v 5 sportovních halách. Takový bude letošní florbalový turnaj Hornecka. Jedním z hracích míst na letošním Hornets Cupu, který se konal 14. do 16. července v Rožnově, je právě zdejší místo Hotel Energetic a místní hala, která je nám k dispozici už po několikáté na turnaji. A je jednou ze 5 hal, kde se letos bude hrát. Kromě toho se bude hrát i na Koryčanských pasekách, kde míváme i registraci týmu na zimním stadioně, letos po druhé. Potom na Synotu vedle fotbalového stadionu a musíme si vyplnout i halou na Dolní Bečvě, protože těch týmů letos je opravdu přihlášený rekordní počet. V turnajovém programu bude bojovat více než 1000 hráčů z celé republiky i ze Slovenska. Ty hráči jsou rozděleni do 3 kategorií. Je ženská kategorie, tam je 10 týmů, takže se bavíme o nějakých asi 250 hráčkách. Pak je tady kategorie mužská, to jsou týmy, které hrají celostátní soutěže, nebo hráči, kteří hrají celostátní soutěže.
Tady máme asi 33 týmů, no a rozrůstal se nám oproti minulým letům kategorie hobby neboli amatérů a tam máme letos 25 týmů. Turnaj startuje v pátek 14. července. S postupujícím turnajem přibývá na atraktivitě těch zápasů a hlavně v neděli se už utkávají týmy, které hrajou playoff a jsou tam už opravdu, bych řekl, velmi, velmi kvalitní zápasy, které se dají srovnávat s celostátními soutěžemi. Chybět nebude ani divácky atraktivní soutěž v nájezdech nebo střelba na branku s pokusem o překonání rekordu, během které se bude měřit rychlost míčku. Rožnovský tenisový klub pořádal turnaj starších žáků a žákyň o pohár Rožnova. Naše záběry jsou z prvního kola dvouher chlapců. V tomto duelu nastoupil Kubáň v červených kraťasech proti Mazáčovi. Kubáň, který je z prostřední Bečvy v této sezóně hájí barvy Slavie Orlová, si s hráčem meziříčské TKD za Mazáčem poradil poměrně snadno. Nedaroval mu ani game a vyhrál 2x6-0. Kubáň došel až do semifinále, kde jej zastavil další tenista z Valašského Meziříčí, nejvýše nasazený Janík. Na dalším kurtu hrál ve stejné době Mičola v tmavším tričku z rožnovského TTC s Hanákem z Trojanovického tenisového klubu na Dolině. V poměrně vyrovnaném utkání vyhrál Mičola první set 6-3. Ve druhém se oba soupeři tahali o každý míč. Nakonec jej Mičola získal až v tiebreaku 7-5. Ve druhém kole mu ale vystavil stopku favorit turnaje Janík. V dalším zápase se představil třetí z přihlášených hráčů TKD za Svozil. Proti němu nastoupil Černek s Třincem. Svozil utkání vyhrál 2x6-2, ale v dalším kole jeho cesta turnajem skončila. Pohár Rožnova si odvezl hráč Ostravy Poruby Ichnovský, když ve finále zdolal Janíka 2-1 na sety. V turnaji dívek se pak z vítězství radovala Mičolová z TKD za Valašské Meziříčí, která ve finále porazila Šerou ze Zbrojovky Vsetín 6-1 a 6-2.